Takže čahoj, moje jméno je Ziggy Zigulik a dneska budeme zase hrát GTA Online. Děkuji všem za podporu, hlavně panu Loltrolovi. Jaký kokot zase volá. Aha. Tak jo. No nic. Jako jak tady mám zakládat ty hajsty. Léka, jo. A na tom už jsme byli asi 3krát. Pacifik. Tak jo, jdem na nějaký Pacifik heist. Nevím absolutně ani, co to je. Trošku přiblížím. Takhle je to dobrý. Aha, on si někdo koupil tenhle barák. Jo. Ty krávo. Třeba až 4 hráče, ne pro 50, vole. Jo, lidi to King znamená, že jsem Jirka Král fans, jakoby. Taková ta crew. Když tak se tam můžete taky přidat a když tak si mě přidejte i do přátel domy CZ3. Pardon, že je to rozmazaný. Tak uvidíme. Dobře se to načítá. Já jsem joinet, potom je host a potom on call. Tak to je fakt super. Tak už to startně, ty chuj. Uvidíme lidi, jestli tenhle heist bude povedený. Vzhledem k tomu, že já jediný jsem tam 25. Jo, dáme si mýho bukaníra. So,
Já se omlouvám, že u toho moc nemluvím. Já nemluvím skoro u žádného videa. To je problém můj. No, uvidíme se, já neumím řídit, ale aspoň doufám, že to oni nepodělají. Protože když vám dojdou ty team lives tam vpravo dole, no tak jste tak trošku, jakoby, jak bych to řekl, v prdeli, protože se to celý restartuje. A dokud ten hajs neuděláte, tak buď si můžete to opustit, že dáte novou sekvenci nebo tak nějak. Víte co, já budu rebel. OK, tak nebudu rebel, tak budu spíš kokot, co si z cesty. Víte, já moc s kým tuhle hru nemám rád hrát. Když tak někdo z crew, ale to je hodně někdy málo. Tohle auto není nahoře, ale to nevadí. Počkej, kde to vezou? Já musím si jet tady na cestu. Jo, a tady už to pojede. Jo. David Hasselhoff style. Když pojedu takhle rovně po hoře, tak se tam dostanu. Ty vole, to je jízda. Já už jsem tu. OK. Vystup. Já nemůžu vystoupit. To je dobrý. Já už běžím. A vole, jak... Hej, já jako můžu se zeptat, proč po mně jdou policajti, když tady normálně neučají znát, to? Ty vole. Ty vole. Take out the cops. Raketomet mám, ale jsou moc daleko.
To si děláte prdel. Nesmí umřít, jinak se to resetne, ale na celý job od checkpointu. Ty vole. Nejhorší heist na světě. To ani nevím, jestli je heist. Loupež je spíš s penězma, ne? Jestli se nemýlím. Heist. Ale já už tam za chvíli budem. A ta dubsta je docela rychlá. A vole, tam mám jako doplavat nebo co? Protože pro mě je tady za chvíli dead end. No tamhle na tom ostrově. Já tam můžu maximálně tak doplavat. Hej, někdo mi... Hej, ale tady by možná mohla být loď po té cestě. Možná. Jo, tady by mohla být loď. Možná. Možná, říkám. Shit! Hovno, ne loď. Uí! Hlavně se nezabíjí. To by bylo fakt v prdeli. Jak se málem posral strachy. Tak ten je jinak psychotížní. Hej! Dobře já. Hej vole, tak jako sedne nebo co? Napsal jsem jim, řekněte ahoj do videa. Kdo se může jmenovat Avi Schwartzman? Hovno, takový peře. Děkuju, že jste řekli ahoj do videa. Ty vole, ale tam je zátaras. Připravte gany, hoši. Co dělá? What the fuck? Pomoc! Ne, já tam nemůžu. What the fuck? Teď my se tady topíme jak lemry, vole. Počkej, musíme chytit ten člun. Chyťte ten člun.
Dobrý, počkej. Mám ho, mám ho. Mám ho. Jste tu všichni? Počkejte, já to dojdu otočit takhle. What is your... Jo, on se mě ptal, jestli to uploadnu, jo. Teď jsme tak trošku v prdeli. Dobrý. Jak tam jenom projel, vole? Mrtvej. Kdyby nám nedali tak šitnej šlum, tak by to možná bylo rychlejší. No tak to budeme točit jenom s jedním párátkem, budem doufat, že to nespadne. Tyhle lidi, já vám musím říct, že tohle je jakoby dobrý, takhle, že jezdíte po moři, ale je to nudný hlavně. Hej, a tady to trhnem na pevninu a pojedem normálně autem, protože mě už to fakt sere, to ježdění. Tímhle křápem, co ani neuřídím na té zasrané vodě. Já drop the bla bla bla. Lose the... Ty si děláš prdel. Bridge? Jdem? Ne. Hej, vole! Tak počkejte. Nebo on se sem nevejde. Tak ten se dobře chytil. LOL! Hej, tak počkejte, já se chytím. No jeď. Ne, to jsem nechtěl. Ne. Ne, sorry. Jo, dobrý, já jedem.
Ty vole, no. To je na prd, ty vole, tenhle job. This guy is Rambo. Tak to je dobrý. Jako baví mě to, ale je to docela... Ne! Ne! Nebudem na tom člunu, že ne? Jasně, musíme být na tom zasraným ostrově. A já mám zase tu zaprcanou rifle, no, i když jsem chtěl. Co to vůbec mám? Běž tam, ty debile! Já to kryju. Takhle projezd, no. A tady musíme všichni vystoupit a můj tam bude doběhnout. Počkej, kolik mám prachu. Dobrý. Byl bych rád, kdybyste u tohoto videa dali třeba aspoň 10 nebo 20 lajků. Jo, počkej, já to beru. Woohoo! Vole, co mě s tím? Vystup! Sedem na něj. Je tady jsou takhle jakože po cestě rozházený auta, jo? No tak to je dobrý. Pašeráci, jo! Máme Ford Team Liv 1. To je super. Může kdokoliv chcípnout, ale nesmí chcípnout právě ten růžovák tamhle vzadu. Jo, dobrý, máme... Dobrý, všechno dobře. Lidi, já vám musím, když tak, dejte u toho fakt, u tohohle videa, když tak 20 lajků. Natočíme, když tak potom další. Ty vole, to je debil. On si fakt... Ty kripledic urazil obě dveře! Super. Tak víme, kdo teď půjde první na řadu, budu to já. Počkej. To víš, že policisti tamhle jezdějí. Jak nám je... Ty vole.
Počkej, máme místo? Jo, máme. Pojď, vole. Jo, on je mrtvý, jeď. Jej, vole. Jo, dobrý. Dělej nás... Ty! What? Ty svině, vole. Dělej nástup. A jdem. Ale mise fakt dobrá. Zatím dobrá, ale jako srazila ta ženská. Ty vole. Jinak vám dám možná do popisku svůj Facebook. Instagram nemám, Twitter taky ne. Ty vole. Dejte když taky odběr, pokud budete chtít. Like, jak chcete. Hele. Tam ne! Ty chuju. Ty vole, vidíte tohle? Jak je to rozbitý. Tak, kdybyste věděli, jak mě to getáčko... Dobrý, jede v autě. Doufám, že nechcípne. Jinak to fakt... Jinak ho zabiju. Počkej, ty nám jít z cesty, ty kokoté, vole. Vypadni z cesty. Ach jo, on nespad. A ty spadneš, že jo? Ne, tebe jsem ani nezabil. A ty spadneš. Cruising with players. Počkej, ono to... Děláš si prdel, že to nejde? Počkej. Ne! Zastav! Já jdu. Čau. Svině. Nádírá mě tady ostřelovat. Dobrý. No dobrý, jsme tady, ale nemáme toho růžovýho debila. Tak počkej. Jau, vole. Ne, vole, ona... Prdele. Šajze, vole! Ona mi furt zalítává za ten zasranej strom. My to tu krajem. My jsme krycí tým.
Wow. Ne. Co? Cože? Jaký... To si ale fakt už děláte prdel. Fuj. Řeknu vám tady ta hra, tohle už je asi po třetí, co se toto, a už jedeme 32 minut. OK, ale já si beru tentokrát skútr. Jdi vole, blbečku. Aha, on jim došel čas. Neříkejte mi, že jste ho tam bugnuli. What a guy. Počkejte. Bacha, bacha. Sorry. Jakože by třeba vylez? Okay. Co je s tím typ? No konečně ten typan nastoupil. Tak jedem. Už točíme 36 minut.
Ups. Máme 5 minut, to bychom mohli dát. Ale drž hubu ty cápku, který ho vezem, nebo tu kulku do hlavy fakt dostaneš. Ale protože já musím jít vždycky tímhle teréňákem. To nepochopíte. A do prdele. Máme furt jeden život. Necelých 5 minut máme. Tak jeden. Lidi, já se moc omlouvám, že to ale ono je to docela retardovaný v tom, že když vám dojde čas, musíte opakovat, když vám dojdou životy, tak musíte taky znova. Můžeme si tudy. GTA 5, ten story mod, ten vám asi nenatočím, protože ono je to jaksi, mně se to buguje, takže třeba dojedu někam a v tu ránu se to vypne. Proto radši hraju to online, že je to lepší. Máte tady stejně všechny zbraně, navíc tady máte ještě jináčí Ty to si děláš prdel. Já tě zabiju! Já už jsem tam byl, my už jsme tam skoro byli a on se musí ten kokot odpojit. No tak dobře, tak jdem do free modu. Dáme ještě 3/4 minut. Dáme ještě do 45 minut a to zapíš. Myslel jsem, že vám ukážu hajs a co jsem vám ukázal? Jak se hajs dělat nemá!
No tak lidi, já to tady asi zapíchnu, takže dávejte lajky, komentujte, odebírej. To si děláte fakt prdel. No nic, komentujte, lajkujte, odebírejte. Já se s váma loučím a zatím čahoj.